Jsme v 21. patře. Tam je někde palma. Jeden, dva, tři, čtyři. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je 8. A tam zase 4. No, prostě moc proudu na dálnici. To je hlavní třída přes město Dubaj. Tam je metro. A tu je ještě nějaký barák. Všecko hotely, všecko prázdné. Tady bydlíme my. Tady hnípe Eva. Jolí hnípe. A tam hnípe zástupce vedoucího zájezdu. Tady snídáme a obědváme, pokud jsme zrovna v tom na pokoji. To je kuchyň. Krásná nová, vybavená plně. Tady máme jednu koupelku, nebo záchod vlastně jenom. No. Tady spí brácha s Evou. Mají vstup na balkon. Koupelku. Postelku. Krásné stropy. Všude individuální ovládání klimatizace. Tady je náš pokoj. Taky koupelka. No a tu jsem spal já. Okna jsou tu špinavá, protože je tady strašně prašno. Je písek z pouště, no. Tam nic není vidět. Venku je přes 30 stupňů, moře má teď tak někde kolem 28. V bazénu je chladněji, tak tam se dá osvěžit. Tady se jde ven. Vytahu a dalším pokojům.